Dneska jsme poprvé dorazili do Plzně, kde bydlí milovník aut Míra Hejda. Vůbec to nechytá, nevím, čím je to daný. Vy to máte cinknutý. Já jsem asi Tatar, krásný musíme vždycky pouštět. B. Když to auto škrábneš při tom testování, co se potom děje? Ukážeme jednu fintu. Jsme trefili losa na dálnici. Když je takováhle nehoda, tak oni zásadně nezastaví. Dá se říct, že mám doma vysněná auta.